Čau, vítejte u mého videoreportu z BenQ Virtual GP Velké ceny Japonska, která se jela 20. května na trati v Suzuce. Po celou dobu tréninku mi chyběla rychlost na přední příčky, nemohl jsem přijít na to, jak na trati získat maximum a ne úplně jsem si rozuměl s vozem. Ani kvalifikace nebyla výjimkou, byl jsem rád za 9. místo, jen desetinu před Bělohoubkem. Start se mi již jako obvykle povedl. I hned jsem se dostal před Blažka a hned útočil na Baška. V esičkách došlo i ke kontaktu. Baško přehnal snahu, vyjel až za obrubník a roztancoval svůj vůz. Já nechtěl riskovat, tak jsem jen zůstal za ním. Ve třetím kole jsem v první zatáčce ztratil kontrolu nad svým vozem a jen se doklouzal do bariér. Na konci čtvrtého kola na mě zaútočil Bělohoubek. Bohužel jsem nedokázal dobrzdit do šikany i kvůli poškozenému zadnímu křídlu, takže jsem nakonec zůstal před vozem HyperX. V šestém kole jsem zamířil do boxu opravit vůz. Snažil jsem se natáhnout první stint kvůli strategii. Ve 12. kole jsem dostal v zatáčce spoon smyk, ale dokázal jsem ho v pohodě vybrat. Stejná situace se opakovala o dvě kola později, tentokrát ovšem s horším koncem. V 16. kole jsem zamířil k mechanikům. V 18. kole jsem se roztočil v první zatáčce. To ale ovšem nebylo vše a stejný problém jsem měl v první zatáčce také ve 22. kole a já se nemohl dočkat šachovnicové vlajky, stále na 9. místě. Jelikož jsem po celou dobu tréninku nemohl najít rychlost, ani jsem nebyl tak zklamaný z výsledku, i když samozřejmě jsem doufal v lepší vývoj závodu. Nezbývá nic jiného, než Japonsko hodit za hlavu a soustředit se na španělskou Barcelonu, která se jede výjimečně 10. června v pátek od 18 hodin. Pokusím se vzít si zpět šestou pozici. Šestý budu, když dokončím ve Španělsku jako čtvrtý a porazím Leštacha, nebo dokončím hůře a porazím slovenského pilota alespoň o dvě pozice. Uvidíme se ve Španělsku. Čau.